Víte, proč ve svých videích nosím brejle a čepici? To proto, abych z těch píčovin, který sleduju, abych pro vás mohl vytvářet na ten obsah, náhodou nedostal za něj spojivek, anebo mi neslezly úplně všechny vlasy. Normálně, videa na přání nedělám, protože mi to přijde jako takový způsob osobní vendety. Znáte to? Pošlete mi vašeho kamaráda nebo někoho, koho nemůžete vystát. Ale dneska udělám výjimku. Kamaráda nebo někoho, koho nemůžete vystát. Ale dneska udělám výjimku. Kamaráda nebo někoho, koho nemůžete vystát. Ale dneska udělám výjimku. Kamaráda nebo někoho, koho nemůžete vystát. Ale dneska udělám výjimku. Zveřejnění minulého videa mi vaďák poslal jednoho týpka. Podle svého kodexu jsem to video dělat nechtěl, ale řekl jsem si, že se na to alespoň podívám. Po rozkliknutí jsem zjistil, že je to něco, na co jsem to video stejně chtěl jednou udělat. Takže se na to dneska společně podívám. Nejpopulárnější videa na tomto kanále jsou prank, prank, další prank, sketch, wow, to mě teda překvapilo. Blog, blog, další blog, třeba nakonec ten člověk má něco do sebe a natel, natel, další patel, musím se teď nějakého slavného kamaráda. Wow, další, wow, mač, wow, pojistky down. Prank, prank, další prank, sketch, wow, to mě teda překvapilo. Blog, blog, další blog, třeba nakonec ten člověk má něco do sebe a natel, natel, další patel, musím se teď nějakého slavného kamaráda. Wow, další, wow, mač, wow, pojistky down. Prank, prank, další prank, sketch, wow, to mě teda překvapilo, tohle není prank. Vlog, tak třeba nakonec ten člověk má něco do sebe a odsoudil jsem ho v podstatě neprávem. Datel, datel, takže už vím, co dělám špatně, budu si muset najít nějakého slavného kamaráda. Kamaráda nebo někoho, koho nemůžete vystát, ale dneska udělám výjimku. Kamaráda nebo někoho, koho nemůžete vystát, takže už vím, co dělám špatně. Kamaráda nebo někoho, koho nemůžete vystát, ale dneska udělám výjimku. Kamaráda nebo někoho, koho nemůžete vystát, ale dneska udělám výjimku. Jsem retard, co nenechám klidu pracovat svého kamaráda. Podíváme se společně na náplň tohohle videa. Za prvé, otravovat kamaráda při práci. Za druhé, pořád otravovat kamaráda při práci. A za třetí, až se kamarád vážně naštve, že nemůže v klidu dělat své velmi propracované video, tak ho prostě polej vodou. Mám tady hned na začátek takovou otázku. Jak je možné, že někdo, kdo vytváří takováhle videa, má přes 50 000 odběratelů? Když se na to člověk tak kouká, tak si sám pro sebe říká, co prostě dělám špatně. A abychom si odpověděli na tuto otázku, tak se společně podíváme na tento kanál. Kamaráda nebo někoho, koho nemůžete vystát, ale dneska udělám výjimku. Kamaráda nebo někoho, koho nemůžete vystát, takže už vím, co dělám špatně. Kamaráda nebo někoho, koho nemůžete vystát, ale dneska udělám výjimku. Kamaráda nebo někoho, koho nemůžete vystát, ale dneska udělám výjimku. Jsem retard, co nenechám klidu pracovat svého kamaráda. Podíváme se společně na náplň tohohle videa. Za prvé, otravovat kamaráda při práci. Za druhé, pořád otravovat kamaráda při práci. A za třetí, až se kamarád vážně naštve, že nemůže v klidu dělat své velmi propracované video, tak ho prostě polej vodou.